Už jsem měl pěkný. Moc ne, ale domů to stačí. Jsi pěknej lakomec. Hele, uklidněte se tam vzadu. Nech mě bejt a jdi na svoji půlku. Ty lezeš na moji. Přestaňte. Za půl hodiny jsme doma. Běžte každý na svoji půlku a buďte aspoň chvíli sticha. Pánové, říkám vám naposledy, abyste toho nechali. Ne, on začíná. Nebudu to opakovat. Vypadni. Jak chcete. Polo, vem to za mě. Tak a dost. Pořád leze na moji půlku. Chováte se takhle celý den. Už mi to začíná lézt na nervy. To on začíná. Je mi jedno, kdo začal. Dostanete na zadek oba dva. Nebuď na ně tak přísný. Těsá, praštil mě pěstí do nohy. Uhodil jsi ho. On si začal. Nelži. Tam se uhodil jsi ho. Jo, uhodil. Patrik s tím začal. To není pravda. Neodmlouvej, táta je na vás prostě měkkej. A když jsi tak chytrá, tak proč to s nima neurovnáš ty? Že jo, pošli sem Jordana. Jordan, jdi dopředu a chvíli řiď. A co když tam budou policajti? Nech toho svýho sejčkování. Já nesejčkuju. Celý den jenom kňukáš. Už u babičky to bylo to samý. Už mě neštvi. To není pravda. Ale je, pořád jenom Tak kňukáš. chlapečku, a teď mluv. Uhodil jsi ho. Neuhodil. Je o 2 roky mladší a ty bys už Tak mohl proč mít si rozum. pořád začíná? Ale ty mu to nemusíš Přestaň pořád lhát. oplácet. Teď si sedni vedle něj a hezky se mu Uhodil omluv. mě Jdi pro mě dopředu, nezajímá. omluv se mu. Nic Jordan, neudělám. ty se věnuj řízení a laskavě mlč. Běž se omluvit bratrovi. Šup, Nepůjdu tam. dělej. Mazej. Tak promiň. To je dobrý. Rozmazluješ je. Nezačínej. Přestaňte se Ale hádat. ano, nikdy jim nic neřekneš. Celá výchova Co leží si na mě. rovná? Přestaňte Nech mezi toho. nás dva plést. To není fér. Všechno vždycky hodíte na mě, mám toho dost. Marcho, Co jsi to řek? Já tě slyšel. Tam se tě. Co jsi to řek? neví mě. A Au. buďte ty- tam vzadu, já tě- Ty nazval mě mrchou. Nemůžu se soustředit, když se hádáte. Ještě jednou, tak vás oba vyhodím.